Čau lidi. Dneska vám vlastně nechci ukázat žádnou novinku. Nicméně je to v dnešní době nejlepší způsob, jak zkrátit vousy a jiné houštiny různě na těle. Třeba moju bujnou kštici na hlavě. Tento zastřihovač QP6550/15 se řadí mezi modely označené přídomkem Pro. Je to většinou řada dražší a vybavenější. Zde se jedná o 12 stavce navíc. 12 stavce, které použijete pro ochranu pokožky při holení celého těla, zvlášť intimních partí. Dále je k dispozici i nastavitelný hřebenový nástavec, kde si můžete nastavit jednu ze 14 délek od 0,14 až po 10 mm. Tohle je super pro úpravy či zastřižení vousů. A tím samým strojkem, avšak s jiným nástavcem, si můžete oholit celé tělo. A nejsem to jen já, kdo to může o tom OneBladeu říct. Tenhle zázrak od Philipsu je totiž ověřený stovkami uživatelů. Přístroj totiž skvěle padne do ruky a jeho používání je intuitivní a velmi snadné. Navíc je velmi lehký, zavazadle při cestování nezavazí a jeho hmotnost na letišti řešit fakt nebudete. A i přes subtilní rozměry a nízkou hmotnost holí rychle a bez podráždění. To především díky dokonalé hlavici. Ta si sice po nějaké době řekne o výměnu, což je taky jediný argument konkurence. Za půl roku aktivního používání spotřebuju tyhle hlavice dvě. To holení však je komfortní. Vyzkoušel jsem i konkurenční přístroje tohoto typu. Asi chápete, že je nebudu jmenovat. Ty slibují ostré břity navždy a holení s nimi je však komfortu OneBladeu na hony vzdálené. Tak nějaké výhody a nevýhody. A výhodou je výdrž baterie. Na jedno nabití to je 90 minut, takže si vlastně nepamatujete, kdy jste ho nabíjeli naposled. Nabíjete ji doplná však za hodinu a stav baterie navíc vidíte při každém zapnutí. Dostanete k němu veškeré příslušenství a to taky většinou pasuje i ze starších modelů OneBlade. To jsem si vyzkoušel i doma. Tenhle je tak dobrý, že jsem si jej musel koupit a pořídit i v novější verzi a tu starší věnoval bratrovi. Jo, a chtělo by to i nevýhodu. Možná ta pořizovací cena. Ale nejsme tak bohatí, abychom si kupovali levné a mnohdy nekvalitní věci.